Oba kandidáti na prezidenta odevzdali svůj hlas současně na různých základních školách v Praze, a to hodinu po otevření volebních místností. Po útoku aktivistky před 14 dny přijala nyní ochranka prezidenta Miloše Zemana přísná opatření a většina novinářů se do volební místnosti vůbec nedostala. Hraběček, dáma, kde se zase vyříci, polohnatá žena. Byla zpřísněna bezpečnostní opatření po incidentu, kdy jistá ukrajinská osoba se vykazovala falešným novinářským průkazem. My nemůžeme zaručit, že mezi vámi někde se může nacházet nějaká Ukrajinka nebo někdo jiný s falešným novinářským průkazem. Bohužel taková je situace. Před 5 lety jsem měl soupeře, který byl aktivní politik. Dnes je to soupeř, který se zatím politikou nezabýval. To je asi základní rozdíl. Děkujeme za slovo. Do volební místnosti dorazil i druhý z kandidátů, Jiří Drahoš s manželkou. Tak já bych byl rád, kdyby účast byla aspoň taková jako v prvním kole, čili na 60%. Nevím, jestli se to splní, ale hrozně si cením té energie, která vznikla, kterou vyvolaly prezidentské volby, a já mohu i všem voličům říct, že ať to dopadne jakkoliv, ta energie určitě nebude zmařená. Tyto volby jsou velmi důležité a rozhodnou o mnohem. Odvolil i bývalý prezident Václav Klaus, který se netají podporou svého nástupce Miloše Zemana. Uvedl, že pro něj Zeman znamená jistotu a že ví, co od něj může čekat. Druhého kandidáta Jiřího Drahoše označil za riskantní volbu. Jiří Drahoš je jedna velká neznámá. Tím, že se téměř nenechal vlastně vnutit do žádné jasné a konkrétní odpovědi na jeho konkrétní strategii, na plány v prvních 100 dnech, na jeho nejbližší spolupracovníky, tak vlastně nemůžeme příliš odhadovat, jestli to bude nadstranický prezident, jestli to bude spíše pravostředý prezident, jestli to bude prezident akademik. Pro Zemana v prvním kole hlasovali před 2 týdny zhruba 2 miliony lidí. Drahoš tehdy získal o 600 tisíc hlasů méně. Podporu mu ale nyní před druhým kolem vyjádřili 4 další kandidáti z kola prvního. Je proto nyní pravděpodobné, že někteří jejich voliči přejdou na stranu Jiřího Drahoše. David Vozdecký, TA3.